Třetí únor roku 2018 se nesmazatelně zapíše do historie VSM ligy, protože vůbec poprvé nastoupí v této soutěži nejslavnější postava českých hokejových dějin Jaromír Jágr. A nejenom on, ale také Petr Nedvěd se dnes vrací do akce na českých kluzištích. Hráč, který zakončil svoji kariéru oficiálně už před téměř 4 lety, dnes nastoupí v dresu Benátek proti Kladnu, takže souboj dvou legend Jaromíra Jágra a Petra Nedvěda v zápase 46. kola VSM ligy mezi Benátkami nad Jizerou a Kladnem. Zápas, který poutá takovou pozornost, že jeho pořadatelství bylo přesunuto do Liberce, jehož jsou Benátky nad Jizerou vlastně farmou a očekáváme vyprodaný stadion. No a zároveň se vrací do pozice experta také Josef Zajíc, takže můžeme dnes trošku s nadsázkou říci, že jsme vytáhli Zajíce z klobouku pro tenhle zápas, kterým opravdu žije celá republika. Takže Pepo, i tobě příjemné sobotní odpoledne. Já děkuji, přeji také příjemné sobotní odpoledne. Je to skoro 5 let, co jsi byl naposledy v téhle pozici, takže jak se teď věnuješ hokejovému dění? Jaká je teď tvoje role v posledních letech? Tak já jsem pořád u ledního hokeje zůstal, věnuji se rozvoji mladých hráčů a v této fázi zrovna v Kralupech nad Vltavou. Pepo, ty jsi zažil, a to je zajímavé, na vlastní kůži začátky Jaromíra Jágra v nejvyšší soutěži a potom také ty jeho návraty během výluk v NHL. V sezóně 94-95 jako soupeř, protože tehdy si působil v Pardubicích a o 10 let později jako spoluhráč na Kladně. Takže asi dobře dokážeš posoudit, co celý ten cirkus kolem jeho návratu udělá s velmi mladou kladenskou kabinou. Tak určitě to hráče nakopne. Je to jako když tam zapneš turbo, každý hráč chce podat maximální výkon. Už kvalita tréninku musí být úplně někde jinde. Takže otázka je jenom, aby ty kluci se nepřemotivovali a aby to ovládali ty emoce tak, aby to bylo ve prospěch a ve dobrý výsledek mužstva. Každopádně, Pepo, je to ta nejlepší možná reklama pro tuhle soutěž, která samozřejmě žije trošku ve stínu extraligy a najednou teď poutá takovouhle pozornost a uvidíme i vlastně zápas před vyprodanou libereckou arénou. Já si myslím, že nemůže být pro hokej nic lepšího. Návrat takovýhle hokejistů Jardy Jágra a Petra Nedvěda v jeden den a speciálně Jarda Jágr, hokejista nejvyšší kvality pro Českou republiku. Hokej se hraje pro lidi a když dokáže vyprodat dneska arénu v Liberci, tak co víc bychom si mohli přát. Darina Vymětalíková, reportérka tohoto zápasu po rozcvičce, která v případě Jaromíra Jágra byla velmi krátká, hovořila s legendární 68. Mimo jiné o tom, že i ve svém věku se může dočkat jedné zajímavé premiéry. Jaromíre, já jsem tady zažila dvě finále extraligy, ale nebylo to tak velké. Co říkáte vlastně tomu, co jste rozpoutal? Tak dneska to spíš o Petrovi Nedvědovi, který se loučí se svojí kariérou a já si myslím, že se to strašně moc zaslouží. Byl to vynikající hráč, my jsme spolu zažili krásné chvíle na ledě mimo led a já jsem rád, že můžu být součástí jeho slavy. Jste gentleman, ale myslím si, že to tak není. Vy v téhle sezóně překonáváte, nebo i v těch minulých, různé milníky a teď vlastně nastoupíte poprvé v historii ve VSM lize. Máte trému? Tak trému nemám, ale je to obrovská zvěra samozřejmě, všechno ze vším a nebylo na to moc času a všechno se odehrálo ze dne na den a já jsem si nějakým způsobem musel rozmyslet a uvidíme, jak to všechno dopadne a mým cílem je samozřejmě jediný a pokusit se nějakým způsobem pomoct našemu kladenskému klubu se dostat zpátky tam, kam patří. Já jsem sledovala rozbruslení, tak jak se aktuálně cítíte, co koleno? Tak není to špatný, ale upřímně není to špatný, ale jako člověk nikdy neví, čím to bude delší, jak se to pravděpodobně bude zhoršovat a tady jde o to, aby, protože hraju s ortézou a já jsem nikdy s ní nehrál tam, a to koleno je dost svázaný, tak se bojím, aby se nenatáhly žádný jiný svaly, ale uvidíme. Poslední věc, co jste říkal spoluhráčům v lajně, potažmo vůbec v týmu, protože při vší úctě prostě je to velká odpovědnost nastoupit s vámi. Tak my jsme zatím nic moc neprobírali a já jsem se dozvěděl, s kým budu hrát včera, jsme měli jeden trénink, ale to byl spíš takový trénink, kde se v pětkách nic nedělalo, takže dneska poprvé nějakým způsobem budeme hrát. My jsme ani nedělali nic ve třetině, třeba že bychom hráli 5-5 nebo 3-3, to v žádném případě, takže jdeme na premiéru. Jaromíre, díky, ať se daří. Jo, děkuju. Už jsme zmiňovali, že ten dnešní zápas není speciální pouze tím, že se vrací na česká kluziště Jaromír Jágr, ale také po téměř 4-leté pauze Petr Nedvěd, pro kterého to bude vlastně herní rozlučení.